Servus a vítejte. Nejspíš se ptáte, proč nevidíte další díl Torchlight. Odpověď je jednoduchá. Torchlight se zaciklil v tom jít do téhle místnosti, vyklikat, ne vymlátit, ale vyklikat spoustu Sirightů a jít dál. Takže jsem si řekl, že je potřeba prostě změnu. A navíc, jak už jsem řekl, když jsem nahrával současně Call of Cthulhu a Mirror's Edge, když nahrávám dvě série zároveň, připadám si víc jako youtuber. OK? Takže je to taky, abych si trošku pohonil ego. Ale Darksiders. Proč Darksiders? Proč ne? Má to taky dva díly, stejně jako Torchlight. Stejně jako Torchlight i Darksiders chci natáčet oba dva díly a myslím si, že tady to, když řeknu, co chci natáčet, tak to vůbec nebude vadit. Takže Torchlight, jedničku, dvojku. Jedničku natáčím, dvojku chci natáčet. Darksiders, jedničku natáčím, dvojku chci natáčet. Darksiders, tohleto navíc je Wallmastered Edition. Aspoň myslím, že to tak bylo, ale to je fuk. Ono v podstatě jako o nic nejde. Ale tohleto je zase možná, aby mohla být trošku příběhově líp laděná hra. I když viděl jsem pár videí, ale teď nevím, jestli z dvojky nebo z jedničky. Ale myslím, že i z jedničky a myslím si, že z těch kousků, co jsem viděl, si jako ucelený pohled na tuhle hru nedám, ale tuhle hru jsem měl v plánu natáčet po Torchlight, ale jednu z dalších her, takhle to řeknu. OK, co k této hře říct? Narazil jsem na ní poprvé, vlastně jsem na ní narazil na kanále Frankyho, Frankenstein SVK, můžete se podívat. Tu sérii jsem nesledoval, ale ta hra mi přišla taková zajímavá. Nebo zajímavá. Prostě pro mě ten způsob hry a vlastně ten styl hry je prostě... Mám to v krvi. Jo? Tyhle ty hry prostě mě baví a já se domnívám, myslím si a doufám, že si tu hru užiju. Jo? Takže je to hra, kterou jsem nehrál. Jedničku ani dvojku. Stejně jako Torchlight, což možná byla chyba, nebo zase trošku jsem šlápnul vedle, ale to nevadí. Doufám, že teda, nebo takhle, nehodlám s Torchlight přestat, samozřejmě musíme to dokončit. Když už jsem se jednou rozhodl, protože si to zahraju, tak to prostě kurva dohraju. Pokud by se něco mělo posrat, tak to prostě nedohraju, ale jinak to dohraju. OK, tak, ale teď zpátky k Darksiders. V první hře, nebo v prvním díle, myslím, že hrajeme za válku. V druhém pak hrajeme za dalšího jezdce apokalypsy, nebo jednoho prostě z jezdců apokalypsy. V jednice za jednoho, v dvojce za druhého a možná se dočkáme trojky, čtyřky. Ale to je ještě hudba budoucnosti. Teď se jdem podívat na jedničku. Jsem zvědavý na to, jakým způsobem mě to vtáhne do hry, jakým způsobem se to začne vyvíjet. Zatím jsem zkoušel párkrát hrát, takže proto tady mám pokračovat. Ale je to jenom proto, abych si vyzkoušel zvuk, abyste mě slyšeli a abyste slyšeli samozřejmě i hru, efekty. OK? Takže já myslím, že je to prostě další hra, kterou jsem v životě nehrál a mluvit o ní na začátku je naprostá kravina. OK, takže i když ono vlastně celý můj kanál je jenom o mluvení a prostě o plácání kravin, ale aspoň nějakým způsobem, aspoň ve většině případů, aspoň doufám, že mají nějaký logický podtext, nebo aspoň nějakou logiku. Ale když budu mluvit o hře, kterou jsem nehrál, jak je úžasná například,
nebo jak je dementní. Kdybych teda řekl, že je dementní, tak jsem ještě navíc kreten, protože samozřejmě nebudu hrát hru, která je dementní, že jo? Ale tím, že ji neznám, tak nemůžu říct vůbec nic. Ale doufám, a vlastně z těch prvních, já nevím, pár minut jsem hrál, fakt jenom pár minut, ani to úvodní video jsem neviděl, takže to bude pro mě taky prostě premiérový. Takže potom budu moct nějakým způsobem zhodnotit, jak na mě působí to video, jakým způsobem do té hry vtáhne toho hráče a uvidíme. Pak rozsekáme nějaký parchanty. Co se týče teda tohodle, četl jsem pár recenzí, hodnotili to celkem kladně, ale hrajeme teda za válku, takže v podstatě dalo by se říct, že hrajeme na straně dobra. I když to tak nemusí vypadat, možná to tak není, možná to tak je, nevím, ale prostě hrát za válku, aspoň myslím, že za válku, tak to asi si jeden řekne, jo, tak teď budu ten zlej. Jo, ne, to nemělo znamenat samozřejmě nic, že bych měl nějaký touhy a něco vnitru mi říkalo, buď zlej. Jo, to samozřejmě, OK, možná někdy, když se rozlobím, ve zcela výjimečných případech, když se opravdu rozlobím, tak asi dokážu být zlej. Ale kdo mě sleduje, prostě ví, že mě rozčílit není tak jednoduchý. Takže myslím si, že jako já prostě nemám důvod, nebo není tady obava, žádná obava, žádná možnost, že bych se rozčílil a na základě toho byl zlej. Kurva do prdele, ale přestaneme kecat, vole, a jdeme kurva hrát. No, jak jsem řekl, prostě já jsem naprosto klidný člověk a už se nemůžu dočkat, až začneme hrát tu hru. Takže já doufám teda, když se podívám ještě do nastavení, tak zvuk a hudbu, to ještě bychom mohli trošku snížit, aby byla na úrovni. Do prčic, pardon, kurva. Dobrý, necháme to takhle, já už na to šát nebudu. Dialogy ty necháme víc a animace taky necháme víc. Takhle, no i když, no to je... Ne, to bude dobrý. Možná to teďko bude řvát, za to se omlouvám, ale... Musíme udržovat tu atmosféru. OK? Jsme válka a válka může být nahlas. No, nebudu tady nějakým způsobem dál hodnotit nebo mluvit o válce, prostě pokud to bude nahlas, já to možná poznám, nebo já to budu vnímat taky samozřejmě, takže možná bych to stlumil, ale myslím si, že ten hlasitý nebo ty hlasitý animace a ty hlasitý dialogy si myslím, že by mohly tu atmosféru této hry jenom podpořit. OK, takže teď už přestaneme kecat a jdeme na to. Ještě teda jedna věc, pokud by teďkon na začátku byly nějaký videa nebo scénky, které by byly reklamou nebo jako animací pro vývojáře, tak to se omlouvám, ale nevím, co všechno můžu přeskočit a co nemůžu přeskočit. OK, takže kdyby náhodou, tak vývojáři budou určitě rádi, že ukážu, kdo vytvořil tuhle hru a pokud ne, tak stejně vývojářům děkuju. Takže teď už se pustíme do hry. Nová hra, jasný, jdeme na to. Tyhle, tohle vypadá zase, ale no nic, to je fuk. Samozřejmě, apokalyptickou... Po veškerých zkušenostech, co zatím jsem zahrál, tak samozřejmě normální, standard. Tak a teď už se pohodlně usaďte. A... Since the dawn of time, the armies of heaven and hell have waged an endless war. Drawn to the conflict was the Charred Council, an entity bound by ancient laws to preserve order and balance. It held that any great power, unchecked,
threaten the very fabric of the universe. In time, heaven and hell can do honor the council and its laws. For none will be on the swift and terrible justice of the council's enforcers. A fearsome brotherhood known as the Four Horsemen. Amid the turmoil, the first humans emerged. The council foretold that these weak but cunning creatures would someday be integral to the balance. Thus, a third kingdom was named. The Kingdom of Man. By order of the council, a truce was forged between heaven and hell. The Great Pact was bound by seven seals to be broken at the appointed time, when man's kingdom stood ready for the End War. A battle that would bring balance and determine the ultimate fate of the three kingdoms. Jediný, co můžu říct. Wow. Hej, tak tohle bude mnohem lepší, než jsem si myslel. Kurva do... Tak pojď, kreténe. Tady máš další přisluhovače? Nějaký pekelný pejsky, nebo co to je za humus? Ty vole, já jsem... Hej, teď zdálo se mi to, nebo jsem rozdrtil, rozpůlil jednoho ve dva a byli tam dva. Jak tady? Ne, Véčko. Nechci z tělesných chaosů. Kde mám? Ty má potřebu do prčic! Hej, kreténe! Vypadni! Ečko, zabiješ to, že? Co vypadni? Ty kreténe! Hej, ty vole, popelnicí! No to si piš. Hej, počkej, Véčko potřebuju. Tady je Véčko. Wow! Ty piť! Kurva! Jo, tak pojď, parchante! Ty kráso! To čumíš, co, vole? Už seš mrtvej, pičo? No super! Tak zase se... Hele, zase se odtělesníme chaos.
Ty kráso. Do prčic, tamhle jsou nějaký chcípáci. Hej, nechte ty lidi bejt. Tyhle, ty jsi ještě... Hej, neser mě. Do prčic. Hej, já jsem ale hodnej. Já jenom jdu udržovat... Kurva. Noviny. Do prdele. Já jenom jdu... udržovat rovnováhu mezi třema královstvíma. Moment, ještě něco. Nastavení. Tady, ovládání. Pohyb dopředu dozadu, mezerník, skok, jasný, seskočit, Bčko, přepínání chůze, boj, sekundární útok, Ečko, tap, alt, tap, překnout sekundární zbraň, režim schopnosti hněvu. Použít schopnosti hněvu. Mhm. Tyhle, to je moc složitý. Ještě ostatní, ty vole, přivolat strážce, přivolat zkázu, ty vole, nějaký tady chaos, ty vole, přepínání, tažení. Ty vole, to je, no nic, pokračujem. Je protože tohleto, ty krt. Já bych měl asi vypadnout odsud. Počkat, tady je něco. Můžu? Ne, počkat, co jsem udělal? Nevím. Počkat, tady tím. Ne, to taky není ono. Tohleto. Jo, super, vezmem si auto. Vem to. Aha, já to chci ale zahodit. Kurva, zahoď to. Ty vole. Aha, super, tak budem holt mlátit autem, no. Ty vole, zahoď to. Kurva, dej to pryč. Počkat, takhle. Ne, to taky nefunguje. Ty vole, tady je, OK, tak jako samozřejmě tlaky na ramena, ty vole, jako proč ne, vole. Ty vole, já to chci zahodit. Co je to tamhle to za strágoru? Ty vole, tak tohle není dobrý. Tohle, počkat. Já to chci zahodit. No vida, už se to povedlo, moment, musíme to zkusit znova. Jo, to bude ono, to bude ono. A tady ten kreten. Děkuju, paní pekla, že jste mi uzavřeli cestu, vykreténi. Tak, naser si, blbečku. No, je to jako když do člověka narazí moucha. Nejspíš. No nic. Jdem se pokusit. Tyhle, co ty jsi za... Hej, víš, že máš díru v žaludku nebo v břiše, vole? Počkej, ty vole, já jsem... Hej! Judgment approaches! Hej, vy kreténi, já s váma nechci bojovat. OK. Já jsem... Hej, vy kreténi! Do klíči, vy čuráci! Ty vole, jste kreténi! Hej, tak tohle asi nedám, ty vole, tady bude prn... We will not yield. Hej, vole, to jsou naprostý čuráci. Your justice is at hand. Jdu, až mu... Stačí ti to, kreténe. Mám jít za ním, nebo ne? Dopr... What is happening? Nevím, co se děje, ale život máme naplno, takže super. Asi jo, jdeme za ním. Hej, ty kreténe! Nemůžeš chodit trošku opatrnějš? Ty vole, ty když uděláš 10 krok, jeden krok, já potřebuji udělat 20 kroků, ty vole. Tohle není dobrý. Hele, lidi, utíkejte! A kurva. Jak vy systematicky mě držíte? Do... Do prdele! To jsou kreténi! Ty vole, já jsem asi hodně prdeli. Hej, vy kreténi! Hej, já z vás nechci zabíjet!
Dobrdele. Hej, ty vole, hej, já nevím, vole, já fakt nevím, ty vole. Počkat, tady byl nějaký sprint? Ne, nebyl tady sprint. Hej, vy jste naprostý kreténi. Já budu muset asi aktivovat chaos. Hej, ty vole, proč vy? No fuj, to je humus. Akorát nevím, co znamená ta lebka, když se objeví. To může být nějaký. Já mám... Ty, já jsem přišel o jednu lebku nahoře. OK, jdem se podívat, co tam... Co tam je. Prdele. To je hnus. Kde mám? No nic. Dobrý. Tak, válko. Kurva, hej, počkej, chlape, ne. Takhle. Já jsem samozřejmě chtěl ho zachránit, ale jeho zmatek ho zabil. Jo, vlítl mi před ránu, kterou jsem chtěl uštědřit tomu. Počkat, vodorovný trubek. OK, jo, prostě. To se stává. Ty vole, ty jsi frajer. Hej, tak to je borec. Tohle je parkour, vole. No, tak jako není to úplně ono. Ty vole, co je tohle za srágoru? Jo, tohle není dobrý. Mám tam nějaký sprint, nebo nemám tam žádný sprint? Hele, chlape. No, dobrý, nebudem... Hej, co to... Dobrý, takže, moment, já potřebuju ty vole... Já potřebuju ty... Takže, doleva, skok se skočit, přepínání chůze, Bčko, to nepotřebuju, tady blok, blablabla, režim hněvu. Režim hněvu. Tak, počkat, to možná bude ono. A počkat, režim hněvu. A přepínání, tažení, stělesní chaosu, přivolat zkázu. Ty vole, přivolat zkázu. Tak to si pište, kreténi. Jupi! Aha, tak to mi moc nepomohlo. Levý alp... Dobr! Vy kreténi, jdi do hajzlu. Můžeš provádět rychlejší pohyby. OK, jdi do... Hej vole, já... Vy kreténi, jděte do prdele. Jdi do hajzlu, kreténe. Takhle, no tak vylez, to je ono, pěkně, tak pojďte, tady jsem, tak pojď, kreténe. Počkej, já jsem chtěl zkusit ten, do prdala, pojď sem. Píči, jenže to je zase na jedničce. Ty vole, abych se posral, vole, z tohohle toho ovládání, ty vole, to je tak komplexní ovládání. Tak jo, pojďte, dobr! OK, tak to zkusíme. Tady jedničku, no tak jedničku, dvojku, trojku, čtyřku. Hej, ono to nefunguje, tak možná tady to bude. Jedničku, ale ještě ne. Takhle, jedničku, dvojku, trojku. Doprčic! Ty vole, tady lezou pořád další a další kreténi. Ty kráso. Hej, já se omlouvám, že nekomentuju vůbec tu hru. Ale já se zatím tady rozkoukávám a hledám. Dobrý, ale jak jsem řekl. Ty vole, vypadá hodně dobře. Hodně nabušeně. Válko, musím říct. Ale já pořád si nejsem úplně jistý. Myš 4, ty vole, jaký 4, vole, schopnosti hněvu kapslokem, moment, já si musím teda tady rozsvítit, ne, Ctrl Shift kapslok, že jo. Jo, a dělá úplný hovno, no nic, jdeme dál, pokračujem, když tak to zvládnem bez nějakých, vole, tady těch
to mám jako skočit dolů. Tak kdybych aspoň... Ne, nemám. Určitě ne. Jdu prčit! Dobrý. Tak jsem rád, že můžu skákat jak chci. Dobrý, ale co pak mě... Hej, tyhle, takže já mám bojovat. A kurva. Hej, ty kreténe, vole. Hej, ty jsi naprostej čurák, ty vole, nemůžeš přece skočit, ty vole, na letící helikoptéru. Jak můžeš, ty vole, tohleto udělat, ty vole? Je samozřejmě, ty vole, že spadne, ne? Asi... Dopr... Kurva. No nic, chtěl jsem zkusit. Jestli přežijí tohle, nebo jestli mě ta hra navede, že tam můžu, nemůžu. OK, příště to zkoušet nebudu, příště půjdu podle svých instinktů. To počká, tady musím. Jasný. OK, vypadá to tady na další krtény. Ty vole, tady tyhle chcípáci lítací, ty vole. OK, jdeme na to. Hej, kreténi. Kvěčko, aha. Super. Jo, super, díky. Ale nechci kvěčko, vole, teďkonc, ne, když to potřebuji vzít. Tak, tady kvěčko potřebuju. Tak, pojď, blbečku. Do prčic. Tak, jeden. Čumíš, co? Ty vole, tak tady budu házet autákama. Za světlo? Co, jaký světlo? Do prč. Tak, tady máš blbečku. Hej, kreteň, já seru, vole. Já jsem to zas přehodil na nějaký posranek. Kurva drák! Hej, tak tohle nebylo dobrý, já jsem možná měl zůstat, ty vole, v zákrytu. Ty vole, jak si mám vzít život? Kurva, pryč, vypadni. OK. Já jsem asi mrtvej. No, nejsem mrtvej. Hej, ty kreténe. Dobrý, ještě že můžu, ty vole, zůstat ve vzduchu. Hej, ty vole, myslel jsem, že jako válka... Do prčic, ty kreténe, jdi do hajzlu. Myslel jsem, že jako válka budu... OK, nejspíš tady auto má zapnutý alarm. Nevadí. Paráda. No nic. Ale jak jsem řekl... Jak jsem na tom? Já musím prostě všechno vyzkoušet. Takže. Ne, to jsem neudělal já. Aspoň doufám. Ne. Tady taky nic nepřepínám, takže. Nějaký movie mode, nebo co? Tady nic nedělám, mezerník skáču, super. Altem se teda pohybuju rychlejš, jasný. Ty krásou, moment, ale to jsem nechtěl. Dobrý, nevadí. Takže, máme teda, vypadá to, že jsme tak trošku prdeli, co se týče životu. Jo, já jsem zmáčkl Bčko vlastně. Proto teďko chodím jenom pomalu. Tak. Hele, chtělo by to? Dobrý. Takže, tady vidíme svět, jak se svět změnil. Tak pojďte, kreténi. To budete čumět, vole, až vás majznu, ty vole, semaforem. Impossible. Abaddon. What is this? Where are my brothers? This cannot be.
final seal. My lord! How did this happen? The seventh seal was not broken! Abaddon! What in heaven's name have you done? I answer the call. V takový chvíli můžu říct, a kurva! To prdele, vypadni! Ty vole, do píči, počkej! Jdi do hajzlu, kreténe! Hele, OK. Do hlavy, tady máš, blbečku. Já potřebuji zase něco, ty vole, jdi do hajzlu. Dobrý, já jsem stejně mrtvej. A to stejně budu muset si zahrát znova. Hele, nějaký auto by to chtělo. Hej, kreténe! Je ono, to je ono, a pojď, blbečku, dobře, hej, ty kreténe, vole, neposer se, vole, no, tak si dostal autem po držce, vole, tak jako to tě nasere, vole, tohleto. Dobr... Co se směješ, ty pičo? Dobrdele, jdi do hajzlu, kreténe. Klidu, kámo, klidu! Dobrý. Tak vezmem. Díky, vole. To bylo fakt příjemný. Jak já tohle mám udělat? Můžu střílet, nemůžu střílet. To prčit, ty kreténe. Hele, vole, ty se zase... Jo, dobrý, tohle beru. Ale do prdele, kurva, ty kreténe! Ty jsi píča, vole. No super, ty vole, tak teď jsem zamířil největší pošuk. Do prdele. Hele, kreténe, vezmu dveře. Hele, ty píčo, tak pojď, uvidíme, jak seš na tom. Jo, do prdele, ty vole. Když přiběhnu, ty vole, tak se zvedneš, co? Ty debile, vole. Jde mi nějaký auto, ty kreténe. Ty vole, zase jsem se nějakým způsobem... Ne, vypadni, kreténe! Vypadni! Znova, velice příjemný, vole! Piči, vole, no tak tady jsem asi mrtvej. Jo? Už to tak vypadá. Tady asi umřu. Ale ty kreténe. Jdi do prdele. Hele, teď ti na to neskočím, pičo. To je ono. Po druhý. Dobře, pěkně, obě dvě. Kurva. Čumíš co, blbečku? Nejseš nasranej? Nebuď nasranej. Do prd... Kurva drát, pardon. Špatný tlačítko. To piči. Nebuď na se... Ty kreténe! Hej, to nedělej! Hej, já tě varuju, tohle nedělej, ty kreténe! Ty pičo! Tohle nedělej, ty debile. Do prdele, tady asi umřu. Jo, to není dobrý nápad, kurva drát, pix. No, tak asi jsem umřel právě teď, dámy a pánové. Do prčic. On je fakt nasranej, ty vole. Kde mám nějaký tvůj život, kreténe? Můžu se na to mohl vysrat, vole, píčo, ne, vole? Ty do prdele, debile, vole. Hele, v klidu, kámo, jo, v klidu. Hele, neser se. Vůbec se do mě neser, kamaráde.
Proč? Protože tohle mě zabije. Tohle mě zabije. Si začínám zvykat, ale. Do prčit. No, já jsem ho trefil. Kurva! Já myslím, že jsem mrtvej. Dobrý. Super. Kolik má životů? Ty vole, kdybych věděl, kolik má životů, ty vole pičus. Ne, tak tohle není dobrý, tohle není dobrý, tohle... Proč to děláš? Proč to děláš, ty kreténe? Hej, ty kreténe, vypadni, vypadni! Čumíš to, vole? Tak, pojď, blbečku. Jasný. Válka je frajer totiž. Vidíš, umí tohleto. To, co nikdo jiný. Ty vole, už jsem myslel, že zase uhneš, ty píčo. Hele, on tam má druhý. Super, to by se mohlo... Ty kreténe! Hele, nechceš se na to vystrat už kamaráde. Hele, já jsem jenom ten, kdo tady udržuje rovnováhu, vole, do píči. Ty jsi ten, kdo to posral, vole. Takže teďkon buď dostaneš přes držku, vole, anebo půjdeš, vole, pěkně odkud si přišel, ty kreténe. OK. Můžem se takhle domluvit, píčo? Nemůžem asi, co? Protože jsi naprostej kokot, vole. Jdi už do prdele, vole, píčo. Ty kreténe. Jo, počkat, ty vole, ty jsi zase tady. Tak jdeme na to. Chybni, ty vole. Hej, takhle dostat přes držku já, ty vole, do hlavy, tady, tak už jsem dávno mrtvej. Ty vole, hej, kreténe, vole, nechceš už cípnout? Já musím tady něco udělat, že jo? Ty vole, 63, ty vole, zásahů. Hej, děláš si ze mě prdel, ty pičo. Hej, já se omlouvám, ale možná, že tady něco dělám blbě. Počkat, už vím, co musím udělat. To prostě nefunguje, kurva. Počkat, tak. Ne, tady to nefunguje. Ty vole, proč to nejde, kurva? Víš co, kreténe? Jo, já tady, jo, tady mám něco. OK, tak to zkusíme. Ty vole, děláš si prdel. Jak tě mám sejmout, ty kreténe? Já musím tam použít asi něco. Hej, tady to prostě nefunguje. Tady prostě něco nefunguje. Jo, tady... Aha, super. The law has been broken. And so have you, horseman. The law is clear. When the seventh seal is broken, four horsemen shall ride forth to punish the wicked. Be they sons of men, lords of heaven, or the dregs of hell. All upon the earth will be judged, and the pact forged anew. You forget your post, horseman. You forget the law. No call was given, yet the destroyer marched, and there you were found, under his black banner, if the claims are true. To hell with your claims. The seals were broken. I was summoned. Then where are the other horsemen? Were they not summoned as well? The seven seals are hidden, as they have been since the pact was forged eons ago. All of them intact,
I rode, heaven and hell were already at war. Abaddon was there. He knew something. Abaddon fell, fighting off the chaos you unleashed. I fought powerless against the demons, and still you accuse me? Your defeat proves nothing. Likely the Destroyer cast you aside when he was finished with you. You have defiled the law, Horseman. You will be punished. I serve only the Council. Only the Balance. As the Horsemen always have. Send me back. I will punish the ones responsible. How? What hope do you have against the Destroyer's armies? You are powerless. Then I will fail, and the demons will have carried out your sentence. Very well. You will return to the Earth. But you will be watched. Come forth. Remember that, or I will really get under your skin. Enough! Rise, war, and arm yourself. Co teď? Vypadá to, že mě podvedl ničitel. Jakýsi ničitel, prostě nějaký. Chaos Eater. The angry blade thirsts for destruction. Nějaký kreten, co chtěl nejspíš vyvolat válku mezi peklem a nebem a tím odstranit vlastně i svět lidí nebo království lidí. Ty vole, hoří, jo dobrý, už to nehoří. Legendární meč války, který rovněž pozbyl své síly. Aha. Super. To prčic. Gejzír Čepelí. Vyžaduje, něco vyžaduje. Tato schopnost čerpá z energie požírače chaosu. S jejíž pomocí vyvolá prstenec smrtících čepelí. Jo, tohle to, vole, tak to byl jenom úvod tamto. Já jsem tady hledal ty vole, píčus. Wow. Hej, tak moment. Tak moment. Takže. Zvol schopnost hněvu, nebo jednorázový předmět. Přiřaď jej k některé pozici akce, pro použití předmětů ve hře podrž a poté stiskni 1, 2 nebo 3. Moment, co je tady to? Jednorázový předměty, co tady máme? Počkej, co to je? Kur... Životní esence, gejzír čepelí. Aha. Přiřadit. Když jsem to přiřadil. Zpět nastavení. Počkat, co pak máme? Hej, tohleto, ty vole, asi tady budu muset zvykat, ale tohleto je hodně dobrý. Jo, tohleto vyžaduje, jasný, vole, takže, co... Dobrý, co pak je tohle? Hej! Tady asi nic nemáme, nevadí. Počkat, postava, jo, takže jeden meč. Tady mám asi nějaký sekundární zbraň a další zbraň. Tady to nevím, co bude, to nevadí, to se dozvíme včas, doufám. Pasivní schopnosti, počkat, pasivní...
Jak já to tady... Nezměním to. Úroveň jedna. Počkat, dáme to... Jak je v tom rozdíl, když to dám schopnosti hněvu? Ne, schopnosti hněvu jsou tady ty čtyři. Pasivní schopnosti nemám žádný, vybavení taky nemám žádný, jednorázový předměty, mám teda životní esenci. OK. Arzenál, vylepšení, legendární, OK, takže tady nic. A artefakty. Wow! Hej, tak jdeme sbírat artefakty. Hej, paráda. Takže, nebudeme... Možná, že tady by bylo vhodné to ukončit a já to možná ukončím. Počkat, máme tady nějakým způsobem mapu. Ne. OK, nevadí. Takže půjdeme tamhle pomocí té mapy dole. Dole v rohu. Takže, jak jsem řekl. The souls of the dead will be your currency. Some enemies are more easily bought than killed. Děkuju. Ale jak jsem řekl, já bych to tady viděl na konec první epizody. A jako úvod si myslím, že to bylo hodně, že to stačí. Takhle, jako úvod to stačí, i když možná se ještě podíváme tamhle nahoru, za těma dušema, máme nějaký duše. Tak. To vypadá jako nějaký portál, nebo brána do jiné dimenze. Wow, duše se vyskytují ve třech podobách. Jako měna, zdraví nebo hněv. OK. A... Seek the demon Fulgrim. Few can afford his services, but perhaps you can strike a bargain. The council confers with demons now, does it? Since the truce was broken, some demons have fallen from the destroyer's favor. Fulgrim is one such outcast. He has long sought an audience with us. How long have I been here? Looks like our trajectory was a little off. Not so fast, horseman. Let's lay down a few ground rules. Until this is over, you're a dog on a leash. I say bark, you bark. And if I have to kick you, you'd better not bare your teeth. Understand? Or should I teach you to play dead? Good boy. Najdi démona Volgrima. Máme teda první úkol. Takže. Strážce přivoláš podržením tlačítka, nějakýho tlačítka, ty vole, ten, já nevím, jak se to jmenuje. Takže, já to tady ukončím. Myslím si, že jako úvod to bude hodně dobrý, nebo bude stačit dostatečně. Takže, co bych teda ještě řekl k tomu? Jaký ničitel nás povolal, aniž by teda byly zlomený všechny pečetě, které teda měly znamenat, nebo zlomení všech pečetí mělo znamenat narušení rovnováhy. A čtyři jezdci apokalypsy tuhle rovnováhu měli dostat zpátky. Bohužel, ničitel, ten pičus, nás vytáhl, aniž by byly zlomený ty pečetě. Což znamená, že ho musíme najít, zabít a vrátit se ke své práci.
nebo k tomu, že budeme vyčkávat na svou práci. Takže, asi takhle. Já to teda ukončím, já teda doufám, že... Počkej, tak to tady je. Když dám konec... Opravdu si přeješ... A jak to mám ukončit, vole, nastavení data, načíst či uložit hru? Jo, tady, uložit hru, jasný, super, uložit, takže jdeme ukládat na první pozici. Ukládání dokončeno, super, tak a teďko konec, ano. A pak když dáme pokračovat, tak by to mělo, tak bychom se měli objevit tam, kde jsme byli. Tam, kde nám říkal ten pičus ty pravidla. Přesně tak, super! Takže, naštěstí tady jde ukládat, takže to je dobrá zpráva oproti Torchlight. A z první hodinky, no necelý hodinky, mám fakt jako úžasný pocit, protože tohleto, no prdele, co to bylo? Dobrý, nic, v pohodě. Tohleto mě fakt vtáhlo do hry hned vlastně prvním videem. A já myslím, že tohleto bude... No, uvidíme, jak teda dokážu nějakým způsobem rozdělit svoje síly na Torchlight a na Darksiders, ale myslím si, že to nějak zvládneme. Určitě chci dokončit obě dvě hry, takže nemusíte se bát, že bych to ukončil v půlce některou hru a řekl nasrat. Ne, dokončíme to. Pokud se samozřejmě nestane to, co se stalo s King's Bounty, ale... Jak už jsem říkal několikrát, na to prostě vzpomínat nechci. To byla chyba, krok vedle a zapomenem na to. OK, takže já si myslím, že pro tuhle epizodu to stačí. Doufám, že jste si epizodu užili, protože já jsem si ji užil jako nikdy nic... OK, tak to ne. Jako... Jo, prostě jsem si ji užil, nebudu tady nějakým způsobem srovnávat, nebo nějak srovnávat s něčím, s jinou hrou. Jo, to zase každá hra má něco a nebudu srovnávat, jo, ale já jsem si tuhle první epizodu fakt užil, fakt náramně. A doufám, že ten příběh a vlastně tady ten nájezd nebo rozjezd, bude prostě trvat pořád a ta akce tam bude až do konce hry. Doufám, že jo. Takže doufám, ještě jednou, doufám, že jste si epizodu užili, díky, že jste se podívali, díky za každý komentář, like nebo odběr, fakt mi to dělá strašnou radost, vážím si toho, že na mě koukáte a že mě sledujete a že vás to baví. Aspoň trošku, takže díky moc, mějte se a u další epizody Darksiders. Servus.